vítám vás u nového videa a dneska je velikonoční update v Brookhavenu, takže se podíváme, co je tady novýho. Tak jdem na to vybrat nějaký questy, které splníme a měli bychom za to dostat nějaké autíčka. A vidíme to tady, takovýhle hezký kárky, takže to je hustý, jo. Takže to je ono. Takže jdeme tady kliknout rovnou na tohle. A máme Egg Baby. Takže já se vám ozvu, až to dozbírám, takže jo. Teď jsem to teda dodělal, takže se jdeme podívat rovnou na tu kárku, kterou jsme si odemkli. Teď nevím přesně, kde to je, takže jo. Ale tady, hele, jsem si odemknul tudla, takže jo. A jdem to zkusit. OK, jako dobrý, no. Dobrá karka. Jako nezabralo to ani zase tak moc času to takhle najít, takže jo, no. Tak všechno v tomhle videu, takže jo. Takže se s váma loučím a čau.